děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat úžasný recept. Je to pizza a pizza, každý má rád pizzu, jo? A já jsem před pár let udělal vám takovej recept, jak se dělá pizza těsto. A opravdu je to úžasný pizza těsto. Dle mýho je to nejchutnější pizza těsto, co vůbec je. A abyste nemuseli se jít podívat na ten starý video, tak já vám dneska to udělám znovu. To znamená, dneska uděláme pizza těsto a vám ukážu tři moje nejoblíbenější pizzy, co já mám rád a dělám je hodně často doma. Poté jdem rychle to připravit. První věc, budeme potřebovat tyto ingredience na to těsto. Hladká mouka, teplá voda, teplá 45 stupňů, jo? To jenom pomůže, aby to šlo rychlejš. Bílý jogurt, čerstvý droždí, to kupuje se v supermarketech v lednice. Cukr, extra panenský olivový olej a sůl. A teď ty tři topping, co na to budeme dávat. Ten první se jmenuje aglio e olio a to je hodně česneku, extra panenský olivový olej a já na to ještě přidávám čerstvý tymián. To se kupuje v supermarketech, stojí to, já nevím, 20 korun, ale přidá to úžasnou chuť. Druhá pizza, kterou já úplně miluju, se jmenuje lambožín, nebo někdo to říká lamažín, a to je z východu, to je Turecko a tyhle státy, a tam se používá mletý maso, hovězí, cibule, rajče, trošičku citronu, paprika sladká, pálivá paprika, cayenne pepper například, aby trochu to mělo ten kick, a pro barvu se přidává trochu petržíka, jo? Nakrájí se na malinký kousky, sůl a pepř. A ten poslední, kterou já úplně miluju, to znamená, když někde mě najdete v restauraci a ta restaurace to nabízí, tak tohle já si objednávám. A to se jmenuje prosciutto rucola a do toho jde prosciutto, rajče, parmažán, rucola a trošku mozzarella. A jako nářadí, tak budeme potřebovat. Já doporučuji, abyste měli doma takový, to jsou takový plastový škrabky, ale kvalitní, jo? To znamená, jsou relativně tvrdý, protože já s tím rád zpracovávám to těsto. A já to radši dělám rukama, protože já chci cítit, jak to těsto je elastický. To znamená, já nepoužívám robot, ale tohle perfektně používám, protože ani se mi neumažou ruce z toho. A pak, co je velice důležitý, je to pizza lopata. To je takhle, to se kupuje a doporučuji, abyste to měli, protože s tím je velice jednoduchý naložit tu pizzu do trouby a potom to z toho vyndat, jo? A co taky já tohle používám, je, když dělám dvoupatrový dort nebo třipatrový dort, tak tohle je perfektní, když si vyndat jedno patro, tam dát krém a zase to vrátit, jo? Když tohle jsem neměl, vždycky se mi to nějak rozbilo a bylo to velice stresující. To znamená, tohle určitě doporučuji. A pak, co je velice důležitý, je pizza kámen. Pizza kámen, to je takovej placka, kámen, který se kupuje přes internetu. A co je na tom dobrý? Já to dám do trouby, já nažhavím ten pizza kámen a potom, když dám tu pizzu na to, tak ono se rychle udělá taková hezká skořápka nebo krust, ale nespálí se to. Jo, jak je to nažhavený, tak on udělá to těsto perfektně a proto samozřejmě se to mě i pizza kámen. To znamená, tohle doporučuji, to se kupuje jednou za život, já jsem to koupil před x let, když jsem přišel do Česka. Potom taky, jestli chcete válcovat to těsto, tak můžete, potřebujete váleček nějaký. A poslední věc je prezentace. Já servíruji vždycky tyhle pizzy v takový hezký talíře. Ono to je samozřejmě hezčí, chutná to i líp. A tohle zrovna jsem měl velký štěstí, tohle mi sestra koupila hodně těch talířů z Kanady a mi je poslala. A já je používám vždycky, když dělám pizzy. Já teď začnu to těsto. A první krok, já chci začít ty kvasnice. A to je velice jednoduchý. Já vezmu ty kvasnice, to čerstvý kvasnice, trochu to takhle rukou rozdrtím, přidám na to ten cukr. A to je proto, že ty kvasnice mají rádi cukr. To znamená, oni začnou se množit a pracovat, když je tam cukr. Přidám z té vody trochu té teplý vody a zamíchám to. A teď ještě
já vezmu trochu té mouky, trochu, já nevím, jako dvě lžíce a přidám to ještě na tato směs a zamíchám to. A to je, aby už ty kvasnice se seznámily s tou moukou, jo, aby už věděli o sobě, aby spolu spolupracovali, aby nám udělali tu perfektní pizzu. A teď, co já dělám, tohle já jenom přikryju stretch folí a dám to někam, kde je teplo. OK? A to je proto, že kvasnice mají rádi dvě věci. Cukr a teplo. A teplo, ale pozor, ne víc než 45 maximum 50 stupňů, jo? To znamená, 45 to by bylo lepší. A když to tam necháme a mají ten cukr, tak oni používají ten cukr a množejí se a začne se to nafoukat. To znamená, teď je záleží, jestli máte někde radiátor nebo slunce praží, tak za oknem, jo? Nedáte to ven za oknem, bude do toho pražit slunce a tím pádem se nám to krásně udělá. Ale cca já tohle nechám 5 minut, aby to začalo fungovat. Mezitím, co ty kvasnice mi začaly fungovat, tak já tady připravím taková ta těkutá směs. To znamená, já zbytek té vody dám se, přidám na to ten extra panenský olivový olej a přidám na to ten jogurt. Velice důležitý jogurt. Jogurt pracuje velice dobře s těstem. Jo? To je opravdu extra dobrý. A chutná to tam taky velice dobře. Přidám tu sůl a zamíchám. Tak, já jsem to dal nakonec do trouby, tam jsem to dal na ty 45 stupňů a tím pádem je to teplý. A já tady už mi to začíná, to poznáte, že ta směs je taková hustší, jo? A teď já tohle naleju do ta tekutá směs, co jsem tady udělal, jo? A teď já přidám přibližně taková půlka do té mouky, do té směse, jo? Přidejte to pomalu, protože ono se to líp zamíchá, když to přidáváme pomalu. A teď, jak už s tou míchačkou nemůžu to míchat, tak já přidám ta mouka, ještě nechám trochu tady a budu používat tyhle škrabky, abych to míchal. A teď tohle vyleju na pult a budu to ručně zpracovat. Tak, a já tady, to je takovej ten teď nejdůležitější krok, že já budu masírovat to těsto. A to děláme, aby jsme vytvořili ten lepek. Jo? To znamená, teď já takhle vezmu vždycky dlaň a zatlačím dopředu. A teď ono najednou se to strašně lepí na moje ruku. To není problém, tak já tady vezmu trochu mouky, posypu to z nahoře a ze spoda a zase budu to masírovat. Tady si všimněte o jednu věc, že ještě to lepí, jo? Ale už nezůstává to na ruku. Jo? To znamená, pomalu musíte vždycky přidávat. Pomalu to znamená po jedna lžíce té mouky. Ne to přehnat, protože potom, když je moc to těsto suchý, tak to je špatný. Budete muset zase přidat vodu a je to velice pracný. To znamená, nejlepší pomalinku přidávat tu mouku. A tady já už mi to stačí, ono musí to lepit nakonec, jo? Nezapomeňte, že to musí lepit, proto my tvoříme ten lepek. A teď, když už to těsto je takhle perfektní, tak budu minimálně ty 3 minuty tohle dělat. No je to těžký, je to dobrý na svaly, ale hlavně potom ta pizza bude bombastická. Tak. Se mi to krásně udělal, opravdu super. Ještě vám řeknu takhle, když potom pracujete na ten pult, tak musíte to všude srolovat a sebrat všechny ty kousky, co vám nejdřív spadly, protože to těsto všechno vezme. A teď já vám ukážu za ty 3 minuty, jak to těsto je elastické. Dívejte se. Jo, to je takhle a ono je to jako papír.
papír, jo? Rozumíte mi? To je přesně, že je to tak elastický jako papír. To znamená klidně, nic neskazíte, jestli ještě trochu to uděláte, například půl minuty, jenom se vytvoří ten lepek a to těsto bude kvalitnější. A teď to těsto zpracuju tak, že udělám to hladká z jedna strana, dívejte se, jako seberu to tak, aby jsem udělal dole uzel. Jo? Takhle uzel, takhle to má být. A tady do té misky, velká miska, protože tohle těsto bude se zdvojnásobit možná i víc. Dáme trošku olivový olej. Dám to na ty boky, protože já nechci, aby to těsto, až bude kynout, aby se mi přilepilo na ty boky. Jo? To znamená, já takhle i namažu to těsto z nahoře. Ono už to voní, ten olivový olej, to je super. A teď takhle to seberu, to těsto, uzel dole a dáme to sem, do téhle misky. Teď já vezmu stretch folii a já to přikryju stretch folii. Jo? A důvod, proč stretch folie, protože někdo dává mokrý hadr například. A to je proto, že mín to vysychá to těsto, jo? Já nechci, aby to vysychalo, to znamená, veškeré ty věci chci, aby tam jako zůstaly. Se nevypařovala ta voda. Tady mi trochu chybí, musíte to úplně zavřít. Jo? Tak já udělám ještě takový kříž, takhle. A teď tohle zase ideálně to dát někde, kde je teplo. Když je slunce za oknem, do trouby na 45 stupňů a vezme to cca 45 minut, hodinu. Jo? Že to bude pracovat a bude se to nafouknout. A když se to zdvojnásobí, tak budeme připraveni, aby jsme dělali ty pizzy. Teď takovej tip, ještě jednou vám to chci říct, že je to velice důležitý, jestli chcete to těsto, aby bylo trochu chutnější, tak tohle dělat 24 hodin dopředu. To znamená, já typicky tohle takhle udělám, vezmu to a dám to do lednice. Musíme to dát do chládek, protože já chci, aby ty kvasnice pracovaly pomalu. Jo? Čím pomalejš pracujou, čím víc to těsto chutná líp. A to platí, když děláte pizzy a platí, když děláte chleby. Jo? To znamená, to je už teď na vás, jestli chcete to udělat den dopředu, jste připravený, tak to je super. A nebo počkáme tu hodinu a můžeme dělat ty pizzy. Mezitím, co těsto nám kyne, tak já tady připravím takovou omáčku, kterou budu používat na ta první pizza, ten aglio e olio, a na ta poslední, ta třetí, ten prosciutto rucola. Tady jsem rozdělil ten česnek s tou solí, jo? To znamená, je to taková pasta, a teď přidám ten olej pomalinku a budu to míchat, jo? Budu to takhle míchat, aby se mi střebal ten olej s tím česnekem, jo? Pomalinku a míchat. A teď já připravím ten la majun, to je ta druhá pizza. A to je velice jednoduchý. Já tady mám tu cibuli, to rajče. Z toho rajčete já vytáhnu tu šťávu, že tu šťávu nechci v té směs, protože když ta směs je trochu mokrá, tak potom to těsto bude mokré a to nechceme. To znamená, já použiju tady mixér a rozdrtím jak to rajče, tak ta cibule na malinký kousek. Tady jsem takhle mixoval to rajče, mixoval tu cibuli na malinký kousky. Tady vezmu to maso, přidám to taky sem do té velké misky tady. A teď přidám trošku citron, jo? Má to být trochu do kysela. To má přidám trošičku takhle, nemo. Paprika, trošku česnek jsem rozhodl přidat tady a také jen paprika. A zů. Já včera večer jsem začal jedno těsto
A to jsem chtěl, aby přes noc vykunulo a jsem to dal do chládek, včera bylo zima, tak jsem to nechal jako v chládku. A teď se mi to krásně nafouklo, podívejte se, jak se to nafouklo. A teď co já udělám, já to jako splásknu zase dolů a tady pult jenom posypu to trochu moukou, aby se mi to na to nelepilo, jo? A budu porcovat ty pizzy, jo? To vykynutý těsto už nebudeme zpracovávat, jo? Já jenom jsem to vylil, posypal z nahoře a ze spoda moukou, aby mi to nelepilo a vzal jsem váhu a já typicky tu jednu pizzu dělám 250 gramů. To znamená, já to tady změřím a tady udělám stejný koncept, taková ta koule, vzpomínáte. To znamená, z jedné strany to bude hladký a takhle já to jenom udělám z toho takovej balíček. Tady uzel, dívejte se, a ten uzel dáme dolů a ta hladká část nahoru, jo? A tady to dám takhle a zase jsem to posypal tady, aby se mi to nelepilo a zase budu dělat ty další pizzy. Teď to mám rozprousovaný na ty 250 gramů a vezmu zase mouku, posypu to trochu z nahoře, aby se mi to nelepilo. Já vám to teď... A musíme to přikrejt tu stretch folii, protože mezi tím, co děláme ty pizzy, nechci, aby ty ostatní udělali z nahoře takovou tu kůru. Jo? To znamená, já vezmu tu stretch folii, co jsem použil na přikrytí toho těsta a dám to na tohle, aby jenom mi nevyschly, jo, z nahoře. A teď budeme dělat ty pizzy. To znamená, první krok, co je velice důležitý, trouba. Trouba musíme dát na maximum, co máte u vás doma. Ta moje je na 250 stupňů a já mám speciální program, který je pizza program, protože on je silnější. To znamená, jestli nemáte ten program, tak udělejte, kde máte vysoký ze spoda takovej ten oheň a 250 stupňů. A já vždycky to začínám půl hodiny dřív, než začnu dávat ty pizzy dovnitř a to je proto, že chci, aby ta trouba byla nažhavená. Čím je vyšší teplota, čím to těsto pizza bude chutnější. Teď já vám ukážu, jak se dělají ty pizzy, to znamená, já vezmu jednu tuhle porci. Musíte vždycky mít trochu mouky, aby se vám to nelepilo na ten pult, to znamená, já to posypu, dám to dole a dám to taky na to, jo, nešetřete, protože nechceme, aby se to lepilo. A teď válečkem, já začnu v půli a začnu takhle to válcovat, otočím o 90 stupňů, a udělám to samý. Zase 90 stupňů a zase otočím. A tohle dělám, protože já chci, aby furt jsem měl formát takový kolečko, jo? Proto ty 90 stupňů takhle já otáčím. A teď já mám takový menší kolečko té pizzy a teď já co dělám, je to rychlejší možná, já hodím tu pizzu do vzduchu a ono co se děje, jak to těsto se točí, tak tím G-force, já nevím, jak se to říká česky, tak to těsto se víc zvětšuje, jo? A to, co já chci docílit, to znamená, takhle to vezmete a hodíte to a otáčíte, jo? Hodíte, otáčíte. Tak, tady mám tu lopatu, tady mám to těsto, cca a velikost jako ta lopata. Já trochu posypu tu lopatu taky, aby se mi to na to nelepilo, a předám to těsto na tu lopatu. Já osobně mám vždycky rád ten kolem té pizzy, aby bylo vyšší. Tak já takhle jenom prstama zatlačím, abych udělal takovou hranu. Podívejte se na tenhle detail. Takhle jdu kolem dokola té pizzy a udělám takovou hranu. Nic víc, jenom takhle jako štípnete. Jo? Pak my potřebujeme prstama zatlačit silně všude, kde je ta pizza, protože když nezatlačíme, tak tím horkem to těsto se takhle nafoukne. A to zase nechceme moc, chceme trochu, aby to bylo autentický a ne nějaká mražená pizza. A tady tohle. A já, protože teď dělám tu první pizzu, ten aglio olio,
tak já nepřidávám ten aglio olio teď. Teď jenom trochu dám nějaký olej. Může být trochu slunečnicový olej. Já to míchám půl na půl slunečnicový olej a olivový olej. A jenom trošičku, ne moc, opravdu trošku, strašně málo. To tam dám a dám to do trouby a mi to bere v troubě 5 minut. Jo, na ty 250 stupňů mi to bere 5 minut. A ještě jednou tady trochu jenom zatlačím, opravdu nechci, aby se mi to moc nafoukalo. A teď to dám do té trouby. Oho, to se udělalo krásně. Podívejte se, super. Teď já přidám ten aglio olio, nejdřív lžící takhle, a potom štěc, jo. Tady se nám to krásně nafouklo, to vůbec nevadí, tohle vypadá, že to je úplně super. Domácí a autentický. A teď tímhle štěpcem takhle to dám kolem dokola. Ono tohle je super vůně, kdybyste tady byli a jste to cítili, to je úplně neuvěřitelné. A teď ještě přidám na to trochu ten tymián, protože to přidá k tomu super chuť. Teď budu dělat ten lambožín, to znamená, já vezmu to těsto, zase jsem udělal ty hrany. Nejdřív velice důležitý posypat tohle, aby to těsto se nám na to nelepilo. A vezmu to těsto, položím to na to. Tak. A teď já vezmu to maso a musíme rukou, jo, já vám to ukážu. To znamená, já to takhle rozdám všude a pak musíme udělat tenkou vrstvu. Nezapomeňte, tohle je syrový maso, to znamená, musí to být tenká vrstva. A uděláme to tenký pouze, když takhle rukama a prstama budeme to tlačit do toho těsta. Dívejte se tenhle detail, jak já to dělám. Čím je tenčí vrstva, čím je to lepší. Trochu tady mi chybí, tak já přidám. Udělat tenká vrstva. A protože tohle je to syrový maso, tak já to dělám 6 minut v troubě, jo? Super, podívejte se. A teď uděláme tu poslední pizzu. Já zase jsem tady připravil to těsto, dám to na to lopatu. A teď já co udělám, já vezmu 2 nebo 3 lžíce týhle směs, co jsme udělali pro tu první pizzu, ten aglio olio, jo? A dám to sem. A štětcem to jenom takhle rozdám všude, jo? To bude úžasný, opravdu, tohle bude bombastik. Tak, a tady, co dám, já dám ten mozzarella, jenom pár kousků, jo, ne moc toho dát, jenom takhle. A dám velice, velice tenký plátky rajčata, jo, dívejte se, jak tenký, to je takhle tenký. A dáme to do trouby. Tohle možná kvůli ten sýr 4 minuty, aby se nám moc nepřipadlo. Podívejte se, jak to je super, jo? Ten sýr se roztál, wow. Tohle je bombastické. Tak, já vždycky, když tuhle pizzu dělám, tak nechám, aby trochu to vychladlo, jo? Aby nebylo to vařící. A teď přidám ty ingredience na to. A co tam přidám? První věc, já vezmu ten prosciutto. To bude superový. A já dávám menší kousky, protože těžko se to kouše. Tak já takhle nůžkama jenom to rozdám kolem té pizzy. Tak, ještě jeden, bezpodmínečně, to je tam velice dobrý. Teď vezmu tu rukola. A to taky rozdám tady všude kolem ty pizzy. Tak. A ještě vezmu ty plátky toho parmažánu a
Chytám je taky kolem ty pizzy. Ještě je jeden velice důležitý krok a velice důležitý ještě nahoru teď. Já vezmu ten aglio olio a jenom to jako pokapu, no? Jenom trochu pokapu. Wow. Úplně se mi zbíhají sliny z toho, to je úplně superový tohle. Et voilà! Podívejte se, opravdu, tohle je absolutně super. Kdybyste tady byli a ta vůně tady, to je úplně neuvěřitelný, opravdu, to je úplně super. Dívejte se. Tady jsem vám ukázal, jak se dělá to těsto. Není co na tom zkazit. Tady jsem vám ukázal tři druhy pizza, které jsou opravdu úplně odlišné. A já je úplně miluju, opravdu, tyhle jsou super bombastický a doporučuji, abyste je zkusili u vás doma. Nezapomeňte video, co jsem udělal před pár let v Itálii, tak tam zase jsem udělal jiný pizzy. Podívejte se na ně, tam jsou zase zajímavé věci, Hawaj, tunák a takovýhle pizzy a je to velice taky dobré. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video a já vás zase uvidím příště s novým videem. A teď tohle je ta moje nejoblíbenější. Tuhle miluju, jako to je super. Oh, ty vůně jsou super. Podívejte se, jak to vypadá. Sen. Tohle je sen. Tyhle pizza se setkává tolik chutě. Těsto. Aglio olio. Tam cítím mozzarella. Tam cítím ten parmažán. Parmašunka tam jsem chytil. Ježi, to bylo úplně super. A samozřejmě ta rukola. Ta rukola je úžasná. Já teď vím, proč tohle je moje nejoblíbenější pizza. Je to super.